Jde na zemi. Oh. Hej, to musí bolet, vole. To byl! Tak, kdo máš pičo? Ty prase! Spikovaný, Potaný. Dobrá, má. Jak štolca. Jsi špinavý, Juchu. No, polamaný žebra. Hej, zase. Hej, Oline, ty jsi... Tak musím tě natočit. No prdel, vole. Proč ne? Někdo skočil, Rupa, mago. Mazej. Tak ukaž cmejdy. Ujel, to jsi debil. Hej, Oline, pojď se.